Začíná nám jaro a to znamená, že vycházíme venku se projít na nějakou tu procházku. My jsme se štábem vyrazili do Průhonického parku, ale nejsme tady úplně náhodou. Natáčí totiž tady videoklip zpěvačka Eli. Proč zrovna Průhonický park? Protože jsme hledali přírodu a tady to byla nejbližší volba, protože Průhonický park je nádherný, je tady krásná příroda a je to kousek od Prahy. Tak já jsem slyšela, že teda si jak tu písničku celou složila, tak i napsala. Jak dlouho to trvá? To záleží. Každá písnička trvá jako... Je to taky hodně subjektivní, no. Jako tady ta mi trvala... Asi 2 dny, než jsem to dala nějak dohromady, ale já už ji mám hrozně dlouho, než jsem ji vůbec jako vydala a než jsem na ní začala pracovat. A takže tak rok, no. Tak rok, než jsem se dokopala k tomu na ní reálně pracovat. Jak jsi se dostala ke zpívání? Jo, tak ke zpívání já vlastně zpívám už od malička a pak jsem se rozhodla zkusit talentovky na konzervatoř a ono to vyšlo a teď jsem v 6. ročníku a budu končit a vlastně se tomu můžu konečně věnovat naplno. Jak vznikla vlastně spolupráce s Eli? No s Eli to bylo zajímavé, protože mě vlastně oslovila Heli Vaňová, jestli nemám čas, že vypadl jeden herec a já říkám, jo, tak čas mám, tak určitě, no bude to jako pasivní role a to, budeš agresivní a říkám, no to snad zvládnu, když se naštvu. No takže mě oslovila, no a my jsme se pak dostali vlastně k tomu, že já znám Eli maminku, takže jsme takhle propojení, protože jsme oba ze severních Čech, no a takhle vznikla spolupráce. A jak se ti to hraje, taková negativní role? Tak já negativní vlastně, já už jsem hrál v jedné reklamě, takže opravdu ještě Heli mi vlastně pomohla s tím, ať si vzpomenu na něco negativního, což je těžší trošku si vzpomenout, ale já jsem se do toho tak vžil. Ve mně to tak vyvolalo fakt tu negativní, takovou ty emoce reální, že jsem si to užil.